Svačená? Ne, popáží se to. Čau. Beach Boys. Co? Byla mi hlášená svačina. Ještě ne, prej. To já si vypadá, že dělal beseru, to dělal bude. To stáčí do flašek, když se to dostali. Já se rozprůvám. Pojď máš na hůru. Přestaňte žvejkat. Jídlo schovat a nevračit se do sluce, to nebude. To víš, že máme ti tady dělat opičky. Thank you.
je vidět. Právě proto, že vidíme tam zdraví potravy, jenom za času můžu dát. Jo, tak jednou za čas se můžu odbít. Jo, prosím vás, Januško, až budeš dávat tyhle dva stránky, tak tam bude tady velký nápis. Propagátor zdravé stravy. Já ti k tomu doložím nějaké recepty. Až doma, malé já potom nenapíšu to blchá Ženíškovi. Když to je to lidi, když na přezdníka. Je to určitě vědí. Já mu říkají, to je nebezpečný. Co? No ještě takhle zblízka jedeš. Raková, Turek, Raková, Jana, tadyhle Pepka, Pepa Valek, a Januš, malý. Janušková a Januška. Kamera. Kamera. No lidi sem chodí. Jo, ale tohle je český joky a tamhle ten je tam. To malinký jsem jenom chtěla. Takhle musíš na dlouho domů. Kolik mají malinký? Ty jsou pěkný, jo. Dejte mi pokoj, vy. Já mu na tebe zvíjí. Já se ozval. Tam z té strany si viděl krásně kostel. Tady je to tak jako schovaný. Jo, ten kostel byl lepší vidět. Tohle je takový. Dobrý.
ta bílá orchidej, no. Jdou tam mapy.